Janza vás vítám u dalšího bombastického pokračování ze hry Ark Survival Evolve. A jak můžete vidět, jsme tady v naší roklince. A to z toho důvodu, že tady máme nachystaný teďka v této krásné budově, kterou postavil Miri. Já ti tímto zdravím, Miri, ahoj. Ahoj, zdravím všechny. A máme tady ještě Arakuse a Lorenzio, zdravím vás, kluci. Nazdar. Čau, čau. Tak, a my tady s klukama teďka děláme experiment na základě doktora Mengeleho, to znamená křížíme prostě co se dá. A hnedka vám ukážu, na co tohle ta místnost slouží. Je to vlastně Schmeichel kabinet, který tady Miri postavil a je to na rozmnožování těch dinů, aby nám házeli oplodněný vajíčka. Tak, jak vidíte, u obou těch rexů je, že můžeme udělat jakoby wandering pro to, aby se měli rádi. Takže zapínám u Mačety, zapínám u Josefiny, tak a popoj do kousek dál a jak můžete vidět, blikají nad něma ty srdíčka, to znamená, že už probíhá ten proces a tady dole vidíte, kdy jakoby prostě ona otěhotní a vyprdne ze sebe oplodněný vejce, který my budeme schopni jakoby tady už v inku, no prostě dotáhnout v inkubátoru. Jakmile vyprdneme tohleto vajíčko, tak ho narychlo hodíme do ledničky, vytáhneme rexe a dáme semka ty raptory, abyste viděli, jak to vypadá i u raptorů. Tak šup, šup, šup. Jinak, jak můžete vidět, levely jsou to opravdu obrovský. Jeden rex je 154, druhý 160. Takže je velká pravděpodobnost, že ani ty prdouši nebudou úplně vořezávátka. Nicméně v tomto díle se můžete těšit i na to, že my to vajíčko vylíhnem, takže určitě uvidíte jakoby celý ten proces a to uvidíte jak T-Rexí, tak to raptoří. A ještě se v tomto dílu půjdeme podívat na jakoby spina, protože máme karambita ochočenýho a já chci ještě jednoho, chci ženskou k němu nějakou pěknou, aby jsme byli schopni udělat si malýho spinouše. Jo, takže v tomto díle uvidíte i jakoby to, jak se budeme starat o mimina a jak budeme, jak je budeme krmit a tak dále, potom si o tom řekneme víc. Takže za chviličku už to bude. Jinak odhlasovali jste si v tom pátém díle z Arku, že chcete vidět i ty staré videa, takže budu vám je vydávat postupně. Oj, on je na ten wandering, tak se někam rozešel, že? To je jsem select. Počkej, kam jde ona? Stůj ty. Trochu naopak. No, to nevím, ale tak... No, co? Viděl slunce se, no? Táto, oni to dělají obráceně. Tak. Je oplozený, šup, beru ho. Hodíme ho do ledničky. Kluci, helpnete mě s těma raptorama sem? Jasná paka, čekáme tady venku. Tak, hele, je v ledničce a píše tam, že held, to jakoby, jo, to je dobrý, nic. Takže healthy máme, tak. Rakus vytáhne, mám vypnout ten wandering, asi jo, že? Už jsem ho vypnul. Už ho vypnul, super. Tak, to stejně teďka uděláme s raptorama, takže kluci mi sem najedou s raptorama, já ještě vyvezu Josefínu, pojď. Tak, holka, šikovná. Tak. Rexe máme venku. Jinak tady si můžete na cedulce všimnout, že jsme tady tyhle ty budovy dali příznačný název a to hodinový hotel. SRO, takže určitě se tady děje přesně to, co se v hodinovém hotelu dít má. Tak, máme tady další zvířátka, tentokrát raptory. Oba dva jsou to jako raptoři, kteří jsou v mý hlídce, takže z těchto těch dvou taky budeme mít potomka. Jeden je level 135, druhý 127, takže to taky nebude úplně žádný prcek. Jinak jsem velice zvědavý na to, jak to bude s těma barvama, jo? To si všechno ukážem, prostě u toho všechno budete. Protože údajně by to mělo být tak, že nejenom staty si dědí, ale měli by si dědit i barvu. Takže pokud si budou tyhle ty dva dědit barvu, tak by to měl být nějaký červeno-zelený raptor. A předpokládám, že to peří bude mít fialový, protože oba dva ho mají fialový. Tak, jinak kluci, z té ledničky jsem musel vytáhnout 20
20 masa, abych tam dal to vajíčko, to Rexový strčil. Jo. Takže teďka budu muset vytáhnout další, aby jsme mohli to, dalších 20, aby jsme tam mohli dát to raptoří. Jinak, potom to uděláme tak, že já to střihnu, jak se beru tady tohleto vajíčko, a my si zajistíme prostě to, jakoby to líhnutí a půjdeme se pojít na toho spina, takže to si asi natočíme, nahrajeme, uvidíme, jestli se nám něco podaří. A v momentě, kdy toho spina najdeme, tak ho střelíme, to se spolu uvidíme a pak se vrátíme jakoby s líhnutím těch vajec jako takových. Počkej, když se to nějak to... Počkej, co je? On nějak odběh hodný. Tak... No, tak se to nepodarilo. Tak se vrátíme neskôr, když to opravíme. Jo. Dobrá. Tak jo. Postup je úplně stejný, jako bude u těch Rexů, takže vajíčko jste vypadnout viděli. A... Počkej, ale oni mají wandering, nebo že jsou od sebe daleko, nebo co? Netuším. To nějak opravíme. Dobrá. Tak jo, my jsou... Počkej. Ne, dívej, už jsou u sebe. Oni musí být u sebe totiž, kámo. A už to frčí, takže teď musíme doufat, že se nehnou. Tak šup. Takže tady máte i návod, takže i vidíte, že když se ty zvířata dostanou jako daleko od sebe, takže prostě oni jakoby to mimčo prostě neudělá, no. To je jak vy jste doma, že? Když vy budete v ložnici a vaše žena v obyváku, tak jako taky asi těžko budete mít dítě, že? Takže prostě musí být tak někde poblíž. Tak pojď, holka. Tak pánové, máme tady jednoho malého T-Rexa. Super, tak my se na něho půjdeme podívat, protože to je taky to, jakoby z toho vajíčka. Takže dokonce to uvidíte hnedka v přímém přenosu, protože já jsem nečekal, že se to vylíhne tak rychle. My už jsme tady totiž jedno vajíčko jakoby připravené měli, stůj ty, Dacene. My už jsme tady jedno vajíčko připravené měli, který jsme dali inkubovat, takže si o tom řekneme hnedka všechno. A toto, že každý tady tohleto vajíčko musí mít o... Baby T-Rex 97. Super. Každý tohleto vajíčko má hlad? Má hlad? Mám do něho dát maso? Mám u sebe? Dávám do něho. Jo, dej. Super. A proč nejí? Zde máme raptora. Jaj. A už se vylíhl i malý raptor. Tak ten je boží. Uhníte, kluci? Uhníte, jak to je vidět? Tak ten je boží. A 130. Tak ten je super. Lorenci, myslíš, že můžeš na chviličku od toho, smysl z toho ohniště? Super, díky. To bude maso, ale... Jo, počkej. Hop, tak pojď ke mně, prdělo. To je úžasné. Tak ten je supervej. Tak tady vidíte ty staty, takže hnedka ze startu dostal docela dobrý staty po rodičích. A teďka my se tady o ně teda budeme starat. A počkáme, až se vyprdne tam to nový vajíčko. A hnedka prostě... si řekneme, co dál. Jinak, když jsme takhle tady u nich, tak já vám ještě takhle ukážu, ať se můžete pokochat našima miminama. Tady u těch klimatizací, každý vajíčko musí mít svoje klimatizaci a to vajíčko dělá to, že udržuje přijatelnou teplotu takovou, aby to zvířátko prostě se tady z toho vylíhlo. Jo? Takže je to fakt potřeba držet na takový prostě teplotě, aby se to dokázalo vylíhnout. Jinak, co je k tomu potom potřeba, tak je fakt jenom ten wandering a mít ty zvířata prostě takhle puštěný na volno, aby mohli ze sebou fungovat. Zeptám se, už vypadlo vajíčko? Jo, super, jsem to nepoložil. Super. Takže máme dalšího raptora, další raptoří vajíčko. Jinak, teď když se podíváme na tu samici, tak tady můžete vidět, že ona další vajíčko může mít za 2 hodiny 16 minut. Takže je, ten je pěkný, ten je fakt superový. Pojď sem, padíku. Pojď. Počkej, téčkem na ně můžu písknout? Jo. No, ne, nepíská to, proč ne? Pojď. Už. Ne, já nemůžu pískat, kluci. Musíš na něho ukázat? No to jsem dělal. Už. To pojď kámo, honem. Pojď, prde. Viděli jste Jurský park? Tak tam to bylo, ne? Kde on mu říkal, a pojď sem ty drobečku, a on si pamatuje, kde je jeho mamka, takže ještě nedívejte se na něho. Já jsem jeho mamka. Tak jo, já to tady teďka pauznu a my se uvidíme
jakoby v momentě, kdy oni budou trošku odrostlejší, protože teďka se jim budeme muset chvilku věnovat, budeme je muset krmit. A jakmile budou trošku odrostlejší, tak si řekneme, co a jak dál. Takže mějte se zatím, čus. Zdarec, tady Janza, my jsme zpátky a po prvním dojetí z našich malých mimin jsme opět zpět, protože za chviličku se nám tady vyklube Rex. Uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Věřím, že už to bude jenom chviličku. Tohle to by měl být jakoby vyšší level. Jinak kluci, zeptám se, jak dlouho to zhruba trvá? Tak zhruba těch 6 až 7 hodin. 6 až 7 hodin Rex a ten Raptor cca 3 hoďky, že? No možná méně, když se vidím, jak jsme tam dali to vajíčko. Tak 2,5 hoďky. No, každopádně to je to vajíčko, co jsme tady vyprdli, mezi tím jsme se tady jenom dojímali a dělali jsme frajery v chatu. Takže nic víc jsme mezi tím neudělali a ten Raptor se posunul o takovýhle kousek. Jinak ještě další věc, co byste měli vědět, je to, že to vajíčko, ten, jakoby ta inkubace mu neroste, ale padá. A jakmile padne, tak se z toho vyklube to vajíčko. Já jsem tady přiletěl a začal jsem tady na kluky řvát, proč mi na to nedávají sakra pozor, že tomu padá ta inkubace. Tak jsem byl za blbce, tak abyste taky nebyli za blbce, až se vás někdo bude ptát, nebo abyste z toho nebyli vyděšení, tak ta inkubace jako čím až mu spadne dolů, tak se vlastně vyklube, takže jako nedorůstá, jo, ale jakoby klesá. Takže mrkneme na to, za chviličku bude, a uvidíme to v přímém přenosu, hoši, to je porod v přímém přenosu. Můžu přestřihnout pupečník? Můžem za možem já, prostřihnu. Bazukou. Tak pojď, kámo, pojď. No tak honem. Já jsem strašně zvědavý, kolikátý to bude mít level, protože tady vlastně vidíte, že samozřejmě, že to je oplodněný vajíčko, že má jakoby váhu 15 a dole pod tím jsou rodiče. Jo, Kateřina level 160 a Mačete, to je jakoby taťka, že jo, tak ten měl, má level 152. Takže něco mezi tím by to mělo být. Ten první, odvodili jsme trošku od toho, že když tomu zhodíte HPčka, tomu vajíčku, tady vidíte dole ten egg health, tak je docela možný, že když se s tím nezachází opatrně, že je potom menší ten level, který se z toho jakoby vylíhne, jo? Takže uvidíme. Jinak ten Raptor, z toho mám radost, to prostě, ale i to dobře padá, jako to si dneska počkáme ještě na toho druhého, toho určitě ve videu uvidíte. A jakmile se vyklubo, už to tak praskni, ty potvoro. Ne, fakt divěte. Cože? Že či mu pomůžem. Jo, mám do něho bouchnout pěstou, nebo? No to bazuku. Takže za chviličku by se měl fakt vylíhnout, chci vidět, jak praskne ta vajíčko, jestli to má nějaký efekt, nebo to jenom zmizí prostě a on se objeví. Tak pojď, kámo, pojď. Tady kluci už v chatu řešej, že ty jejich dinosauři mají špatný staty, hoši, o tom to vůbec není, je to o tom, že jste si vychovali vlastního dinosaura. A od této tý doby zkusím se podívat, jestli nemáme nějakou znělku Jurského parku a pokaždé, když budu sedat na toho tejmovaného, tak bych to pustil. Tak pojď, honem, už se vyprdní, kámo. Honem. Já ještě teďka... Odpočítavej. Jak na nový rok? 3, 2, 1 a nic, to je stejně jak na nový rok, tu, nic. Žádná změna, nic se nestalo, život je pořád dál. Tak, s tím, že teda já potom ještě zkusím, jakmile vlastně se tady tohleto vylíhne a my půjdeme s Arakusem hledat toho spina, tak se tam ještě podíváme po nějakým raptorovi, po nějaký holce. A, už je tady. Počkej, proč je červený? Už. 111. A zase bílej, hoši, ale tentokrát je úplně, nemá ani ten hřbet. Tak počkej, ten je nádherný. Ten je úplně bílej, kluci, ten nemá jedinou tmavou část, jediný co má, tak má žlutý obočí, když se mrknete tam ty šipky. Tak, a tady ten, když se podíváte, tak ten má černý ten hřbet, borci. Tak, jinak tady u těch malých, jakoby prdíků,
Můžete vidět, že oni tady mají ten jako maturation progress a to je vlastně to, že stárnou, jo? Takže až to bude mít plný, tak vlastně vyroste, takže to uvidíme, kam až se s tím dneska dostaneme, i když myslím si, že od určitý doby už je tady necháme krmítko a budou si tady frčet sami. Tak jo, já to tady pauznu, my jsme viděli vylíhnutí, takže máme tady dalšího Rexe, bílýho, dívejte, jak si to cupká. Ošu, honem, honem. Jinak důležitý poznatek pro vás je to, dívejte, jeho šivo, fakt. Ukažím staty, ještě nějaké mají. Tak kluci, čučte, já mu vypnu, Wanderink je vypnutý a podíváme se na staty, jo. Podívejte, ten má 5600 HPček, tady to mimino. 320 damage a 11 000 hoši torporu, jo. Takže ten Astaminu má 1092, takže to je někde na úrovni Rexe 60-70 dospělýho, což by se mu to teďka mělo ještě já jakoby zvedat. Další vejce. Super, čeho? Rexe. Hezky, hezky. Dobrá, dobrá. Hele, tak my já to tady pauznu, my se půjdeme pojít potom Spinovi a podíváme se, jak naši adolescenti tady si budou, jak se jim bude dařit. Tak jo, mějte se zatím, čus. Čus. Tady Janza a my pokračujeme v našem veleúspěšném dílu a tentokrát tady máme Spinouše, jak můžete vidět, má krásnou ploutev. Je to ženská, level přes 60, takže je to přesně to, co jsme si přáli. Takže ho tady položíme, s Arakusem ji tady obestavíme těma spajkama a tejmneme ji, doneseme ji domů. A ještě dneska si ukážeme na Wandering v tomhletom díle, jak bude vypadat, když zkusíme skřížit tady naše spiny. Co to tam je? Ne, ne, kámo, tam nechoď už, tam nechoď už. Tam už nechoď. Pojď tady, dívej se. Stamina. A, hlavně, že má 4000 damage. Kámo, kámo. Počkej, já ho budu střílet i odsaď se trefím. Ale tady je to docela naprd v té vodě. V té vodě. Počkej, pojď blíž. A on vůbec mě nefokusuje, čeče. Už. Tak pojď. Vedle, ale nevadí. Šípu máme dost. Tak, hop, do šišky. A pojď ještě. Tak, do šišky. Tak, stoj. Tak to jsem chtěl šiklo. Dobře. Tak, tady máme Chumendo, tak to zkusíme, ne, budeme střílet do hrbu. Tak, hoši, pojď, lehni, kámo, lehni, nebo teda kamoško. Šup. Jsem strašně zvědavý, jak bude vypadat ten malý Spino. Mohl by dostat nějaký úplně random barvu. Je teda pravda, že oba dva budeme mít, jako to tělo mají oba dva takový jako ošklivý. Takže, to asi nebude žádná hitparáda, ale nevadí. Ukaž, co když ho trefím takhle, dostane? Ne. Tak, kámo, to je one shot. Tak. Škoda. Takhle to už vypadalo. No. Ne, to trefím tu skálu, jenom netrefím ho. Takže nevadí, budu mu střílet do hrbu. Op. Tak, ještě. Pěkně. Tak, takhle zůstaň. Šup, do šišky. Tak už padni, ty mrcho. Už. Super. Tak. Kamo, hodně tady dole na ten čutr. Tam jsou dole ti ptáčci, musíme být velice opatrní. Tak, děkuju. Tak, máme na něho granule, takže to není konečný level, to co tady a vidíte. A nemusíš okolo něho nic stavět, bo je nad vodou, hodně. Jo. Takže když si stoupnu tady na ten šutr. Paráda. Super, super. Tak. Dostanu se do tebe, dostanu. 69 je to. Paráda. Tak, nahážeme do něho narkáče. A kolik má torpor? 4000 a 4000 hladu. No, takže my se tady nějakou chvilku pobudeme a já vás se k vám vrátím zase, až budeme ho zvedat těma granulama, ať se můžete podívat na tu efektivitu. Takže mějte se, zatím, čus.